Takže ahoj, vítám vás u mého dalšího videa a toto video je takový informační. Nedívte se těch fotek, nečumte jasně, nekoukejte na to. A jinak chci ještě poděkovat za 16 odběratelů, nebo 17, tak nevím pořádně. Pardon. A prostě chci se vám umluvit za to, že jsem vůbec dneska, prostě hodně dnů nenatáčela a týdnů. Bylo to z toho důvodu, protože jsem neměla čas, někam jsme chodili, někam prostě to, někam to a někam to, tak nebyl na to čas. Takže snad vám to nevadí a prostě s váma učím, ani se slyšíte, tak to je letní kino, já jsem na to měla jít. Vidíte, že vlastně jsem nešla. Takže já se vám fakt omlouvám, budu ráda, když dáte like nebo odběr, případně koment a když se vám to prostě nebude líbit, tak dejte dislike, mě to je jedno. Takže já se s váma loučím a ahoj!